Štěpána dobrý král Václav z okna hledí. Všude, kam se podívá, v závěje a ledy. Svítil měsíc a byl mráz, pálil jako divý. A v tom spatřil chudáka, jak tam sbíral dříví. Pane, mu je hrozná tma a je hrozná zima. Sotva jdu, už nemůžu, strach mě z toho jímá. Kládej nohy do mých stop a pojď dál, můj hochu. Za chvíli ti nebude zima ani trochu. Kládal nohy krok co krok do stop po svém králi, a kam kročil svatý král,